Jsme Roman, Káťa a Casey. Před téměř 2 lety jsme začali sdílet styl života One Life. Cestovali jsme na severu Evropy, zamilovali si Skandinávii a před koncem roku jsme začali s přestavbou druhé dodávky, kterou si postupně předěláváme na náš plnohodnotný dům. Chceš být u toho s námi? Tak si nezapomeň dát odběr a zvoneček. V minulém díle jsme vyráběli nádrže, které jsme se rozhodli vyrobit z nerezu. Budeme mít celkem 2, přičemž jedna bude na užitkovou vodu o objemu přibližně 110 litrů a druhá nádrž bude na podvozku dodávky, a to celkem o objemu zhruba 75 litrů. Máme připravenou desku, která nám bude tvořit čelo sezení. Máme už ji i natřenou z druhé strany. Bude se teďka ještě seřezávat do šířky i do výšky. To máme tady na seříznutí připravený. Jsme tady akorát přidělili poslední laď k sezení, která se tady vlastně ještě zaklopí takhle desku, jako je to tady na druhé straně. Tu už máme předpřipravený a potom se to ještě zaklopí, no a ještě předtím, než to budeme zaklápět, tak se tady bude napojit ten plovák, Romančel pro kleště, a budeme to vyzkoušet, jak to bude napojený, a pak se bude dělat dál na další práce. Máme tady připravenou konstrukci ke schodům a Roman se teďka jde tady vykroužit, kde budeme mít výdech stopení, druhý. Kroma teďka tady natírá chemoprénem desku, která nám bude tvořit vlastně horní schod. Tady máme připravený lino. Půjde se to na 3 chemoprénem, nechá se to odvětrat, nalepí se to a potom je tady ještě další část schodu. A tu budeme taky lepit chemoprénem a tady potom ještě seřezávat lino a tak dále a tak dále. Tak a mezi tím, co my tady děláme na autě, tak Caseyho se tady chladí ve stínu, na písku. Prý vám Caseyho neukazujem, to teďka ji tady máte. Pojď, Casey, pojď tady. No, tak, Caseyka. A ještě jenom pro vysvětlení, tady možná vidíte teďka už vlastně stěnu z prchového koutu. To se pustíme do práce vlastně v dalších videích, vlastně vám to ukážeme od začátku, protože vlastně při té přestavbě nejde všechny věci udělat úplně od začátku až do konce, protože tady vlastně máme sezení, na to navazuje stěna z prchového koutu, takže to jsme potřebovali usadit, aby jsme právě mohli dokončit to sezení. A nejde to prostě do jednoho dílu dát vlastně sprcháč od A až do Z, takže tady je jenom ta stěna. A vlastně teďka tady můžete vidět, že ještě nemáme ani skřínky v dodávce, ale to vlastně videa, co uvidíte teďka tohle video, tak skřínky už vlastně vyšly v předchozích videích, takže skřínky už máme hotový, tak jenom aby pro vysvětlení, proč tady jednou skřínky máme, proč tady máme jednu stěnu a pak zase v příštím videu třeba nebude, tak proto, protože se to prostě nestíhá dělat všechno v jednom videu od A až do Z. Všechno má svůj postup. Teďka nanášíme lepidlo tady na proužky lina, který se budou lepit takhle ve tvaru U, takhle přímo nad schody, aby jsme to neokopali nohama, až tam budeme sedět. Tak my už tady máme hotovou skoro celou konstrukci na schody. Ještě tady přijde dodělat potom jeden schod. Zkoušeli jsme zatížení tady schodu hlavního a drží. Roman zkouší celou vahou. Dobrý, nepropad se. No a teď přijde ještě dodělat tady jeden schůdek, takže budeme mít jeden schůdek, druhý schůdek a šup na sezení a do postele. Jdeme si teďka si říznout desku, kterou budeme mít jako stůl. Budeme to řezat tady z té překližky. Natíráme teďka akorát desku ke stolu, u který se tady ještě zakulacovaly rohy, aby jsme měli všechny zakulacený. Teď se tam natřela první vrstva, bude se jich dávat teda asi víc. A bude se to ještě přetírat průhledným lakem, brousit a pak se bude stůl montovat. Na desku se teďka nanesl bezbarvej lak, nechá se to ještě zaschnout, potom se to veme šmirglem jemným a potom se bude dávat ještě další vrstva, ještě toho bezbarvého laku a pak už uvidíme, jak to vypadá ve finále, možná se pak dá ještě jedna vrstva, ale to ještě uvidíme. Pojď tady, Casey, pojď ke mně, sedni. Kámošky. Tak, lehni. Sud. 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 Tak je šikovná. Takže desku stolu už máme vyrobenou, máme takhle otočný stůl, můžeme tam mít víc poloh toho stolu, můžeme si ho takhle různě kombinovat. Můžete Kátě připravit snídaní do postele, jim bude otočit, nebo Kátě může stříhat tady z postele, přímo ji nemusí vylejzat. Můžeme to takhle různě otáčet, jak potřebujeme. No to ještě zvednu. Máme polohovací i nohu do vejšky, že můžeme si zvednout stůl, nebo si ho můžeme snížit různě. Zajistit si ramena a tak dále. Takže když Roman bude připravovat snídaní, tak si s tou otočí k pracovní desce a šoupne mi to rovnou sem do pusy. Nebo si tady můžeme ještě udělat takovouhle plochu odkládací. Nebo to můžeme mít takhle, naproti sobě. Nebo to může mít Káťa takhle až u sebe, nebo takhle, aby mohla pracovat na počítači, nebo já to tady můžu mít takhle, a nebo je ještě možnost si takhle tu desku sundat, nohu si od stolu vyndat a desku si hodit tady přes sezení a tím, že máme vlastně sezení ve stejné výšce jako postel, tak může mít využitou celou šířku a můžeme spát do dílky takhle na 2 metry na nějakých 180 cm. A desku stolu jsme ještě uchycovali ze spod excentricky, aby tam právě byla víc variant, protože takhle to tam takhle dál od sebe a když to otočím, tak už to mám zase blízko u sebe, takže takhle si to můžeme několik variant, jak si to můžeme nakombinovat. Takhle, nebo takhle, si to blíž u sebe, nebo takhle sem a tak dál. Parádička, pojď pestičku. už máme kompletně dodělaný tady sezení. Jak si můžete všimnout, tak tady už máme hotový i madrace. To jsme koupili vlastně v předchozích dílech, jste mohli vidět z Expedia, jsme si objednali velký kus madrace 2x2 a vlastně jsme si to seřízli na požadovaný rozměry. Máme vlastně madraci udělanou na postel a ze zbytku madrace jsme si vyrobili tady ty bobky na sezení a tady vlastně na opěrky. Tady nám budou vlastně sloužit takhle jako opěrka za zádama a když budeme chtít třeba si rozložit spaní vlastně do dílky, že nám nebude třeba vyhovovat spaní na šířku, to uvidíme potom, až tady budeme pár nocí za sebou spát, tak si vlastně tyhle ty opěrky můžeme vzít, snížíme si vlastně stůl, který tady máme a vlastně si ho snížíme dolů do nějaký výšky, vlastně, aby to bylo zároveň s postelí a tyhle ty vlastně dva bobky, jeden mám já, jeden má tady potom Roman, tak ten se vlastně dá takhle na ten střed a můžeme vlastně spát i do dílky, kdybychom chtěli. Po případě tady máme potom i takhle vlastně na sezení takhle madraci, máme to potažený, vlastně tady máme potah vyrobený na míru, to jsme nechali vlastně dělat už vadleny, koupili jsme si takhle látku, zipy a museli jsme to, říkáme, přizpůsobit tady prostě rozměrům dodávce, takže tady máme takhle každý sezení, takhle se dá opěrka, je to v takový výšce, jakou jsme si tady určili, je to příjemná madrace, vysoká, pohodlná, no a potom už tady máme vlastně ten stůl, který si můžeme různě tady otáčet, ale to už Roman říkal v předchozích záběrech. Takže už jenom se nastěhovat do dodávky. Takže pokud se vám video líbilo, tak teď nezapomeňte dát like. A my už se v příští videu pustíme do výroby sprchového koutu, což je hodně řešený téma pod vlastně komentářem a tady pod videí, že se ptáte, jestli bude sprcha, to je jasný, že bude sprcha, v první představě taky byla sprcha, takže tady musí být taky. Takže do toho se pustíme v dalších videích. No a už to nebudu okecávat a těšíme se na vás příští neděli u dalšího videa, tak si dejte odběr a zvoneček a čau. Všechno má svůj postup. Protože moc mluvíš a málo děláš. Tak a někdo nám tady na zahradě zloví pořád slepičky a kočičky a někdo se nám tady vyválel v hovínku. Co to byl? Závěr videa. Natáčíš? Jo. Což je strašně dá... Počkej, Like, odběr, komentář, ne?